Tak a jede se na vejlet. Tady to zapečetíme, valíme pro souseda. Pojď ven, blbečku. Jo, už jdu. Tady podrž kytaru. Ty máš gitaru, jo? No jasný, na co bychom tam asi hráli? Já se tak těším. Já taky, ty vole. Dali chyť to ne, skoč pro to. Ty a vychcaně se ti to sem odkutálelo. Já vím, to jsem chtěl. Počkej, tady máme klobouky. A teď pochodujeme, pojď. Co děláš, zmrde, na opice po mně? Promiň, No je za co teda? jen to tam nasázej všechno. Tak a jedeme už. Tak, kam jedeme? Tady mám mapu, počkej. Tady pojedeš tady takhle, jo? Jo. A tady to je takhle. Počkej, ukážu ti fotky. Tady vidíš, moře, Pěkný, tady nějaký kameny. Krajina, pěkný. další krajina. Tohle nevím, co je. Tak jo. Stojí to. Bereme čapky. Jo, bereme čapku. A jedem. Jedem. Pozor, chvilka napětí. Ty vole, Vole, přestaň si dělat prdel a nastartuj to já se auto. snažím, ale ono to nejde. Cože? To si děláš prdel, ne? To s tím kurva zase je. Ty vole, Ty to vole. se stane. No tak čuměním asi nepoznáme, co s tím je. Počkej, co To druhá ne. strana? To Ty vole, prdele. tohle už je trapný, ale. Dej to někam to do sem. hajzlu. Tady ten dám sem a je to. Tak. Já už vím, co s tím je. No jo, to je úplně jasný. Ve krámy pitomí tady přechází. No jo, benzín, ty vole. Jseš chytrej. Nejsem. Ten, co se zapomenu vždycky Tak musí. jo. Ty A vole, do prdele. klobouky. Asi jsme si sedli na čepky, co? Nevadí. Ty strčě do hajzlu tam dozadu někam. Ty vole. Tady přestává prdel, ale. No to jo, no. Tak dost. Nářadí. Jo, hned to bude, počkej. Kde to vázne? Ale taky si můžeš podat sám. Francouzák. Tady, Kladivo a sekáček. tady. Šroubovák. Šroubovák tady. Pila. Tady. Cože? To si děláš prdel, ne? Řekl jsem pila. Tady to si vem. Když to je všechno Pila. stejný. Tady. Tak se mi to líbí. No, a teď čum, jak jsem to spravil, jo? Jo. Já si myslím, že jsi to spíš Ale posral, tam něco vypadlo. A co mi řekneš? Jo, posral jsi to, dobrý. No tak to mě poser. Nesmí se. Promiň. Ty vole. Ty Tvůj vole. bordel. Radši se na to nebudu dívat a budu dělat, že řídím. No, to si uklid sám, vole, já tebe seru. Už tam Čau. budu. No, a já po vejletě, vole. Všechno na hovno zas vypalovat. Ty vole, moje auto. Tak tohle já uklízet nebudu, ty vole, rychle nahoru. Pitomče, já jsem si vzpomněl, že dneska jsou Vánoce. Tě březen, ty blbče. Tak už nesmutni, postavíme si tady stromeček. Říkám ti, že Vánoce Podívej, nejsou. takový pěkný umělej. Jdi do prdele se No, jen stromkem. se na něj podívej. Jdi do prdele. Jo, aby si Benga nemyslel, že tu pěstujem trávu. Aby jsme byli v prdeli. Proč, dali bychom Ale jim ne. taky ne. Ty vole. Venečům tam, pojď mi pomoct. Podívej, jak je to pěkný. No nádherný. Čem to jako je?
Debile, já s tebou mluvím. Kreténe. Podívej se, tady Takhle jsme mohli vypadají. být. A takhle vypadají stromy. Jo, tak jich tady postavíme víc. Tyhle, bordel blbej. No co, jen ať si zkusí přijít sousedi. Žádný nemáme. No, i z ramínek se dá udělat strom, podívej. Aha, úžasný. Co to máš? To je loďky. Potřebuju vodu, koukej. A jo, ty vole. OK, tady máš to jezero. Jo, super. A plave to, ty vole, plave to, ale. Tak a já tady pěkně. Co děláš? Já sám nevím. Myslím, že tady to. Jo, to je pařez. My dáme houby. No penížky, no taky ne, když si vezmu. No, máme houby. Ty vole, Dívej, co to máš? Co to je? Saj na to je moje. Ty krávo. No a teď jsem to rozbil. Vidíš? Dobře, ty. Dívej, Teď to jsou kytky. Aha, ale já mám taky další tamhle. Tak jak nečorchnu. Přidám je. Tady uřízneme. Tak, sem je přidám. Ty vole, hotový květinářství, čeče. No, to teda jo. Počkej, já mám nápad. To ještě přidám. My potapetujeme. Zalepíme ty hnusný zdi. Jak hnusný ti, vole, co moje zdi? No, jak je to pěkný. No pěkný to je, no. Byl to můj nápad taky, že jo. Ale to okno tam vadí. Ty vole, ani to jsme zapomněli. Co? Tak a teď je tady máme v prdeli. Je. Ty vole, ze mě by mohl být umělec, ne? Ty vole, spíš demolice oken, Ještě ne? tady bodnu. Nech to, vole. A tady. To je moje okno. Zabiju tě. No, myslím, že máme všechno. Les. No tak. Tady máme všechno, ne? Podívej. No, jo. Tady, hele. Jo, demonstruj. Ty vole, jsem se Hej, ne, blbečku. Já to zkusím taky. Třízgo! No. Ha, A dobře. ono nic, veď, já jsem se nalek, debile. A je to tam, kámo. Je to tam. A Vyser si vyser si oko. oko. A jdeme hrát. Tak zapálíme ohýnek, Tak pěkně. nejdřív ohýnek. Servíruj to tam. No, jen tam nalejdu slivovičku. A jdeme zpívat. Jdeme zpívat. Tak já hraju, ty zpíváš. Na podzim se musí sklidit zelený list. Na podzim se musí kouřit zelený list. Na podzim, jak je to dál? Ježiš, já nevím.